sakra, teď tady stojí člověk, ne? Pardon. Prosím vás, vy mě jako chodec tady nemá právo jít, abyste do něj nenajel? Tak snad jsem do vás jenom ťuknul, ne? Nebude tak zlé. Jste mi to celý pokopal tady. No tak proč do mě vrážíte? Tak si to pojďte zkusit sám, že jste tak chytrý. To je auto jako kráva. Pardon, promiňte. Myslíte, že dnes už ukončíte tu debatu? Ve 3 hodiny začíná... Hezký dobrý večer, milí přátelé. Já vítám u nás ve studiu pana Dostála. Hezký dobrý večer. Dobrý den. Pana Grebeníčka. Hezké poledne. To je dobře, že jste tady. Já jsem taky rád, že jste tady, děkuju. Pánové, pojďme k dnešnímu tématu. Dnes se budeme bavit o tom... Já bych napřed jak si zdůvodnil, proč jsem tak udýchán a proč vypadám tak, jak vypadám. Pane Dostále, já myslel, že už to sem nebudeme tahat, jak jste mi skočil pod to auto. Já vám přísahám. No, tak já jsem jako nic neslyšel a už si dávejte příště bacha. Jo? Tak, pánové. Víte o tom, že vás zavřou? Ne, vás zavřou. Já jsem si to odseděl. Jak dlouho jste seděl? Jestli se nemýlím, tak 27 let. No to je úplně v pořádku, to je ještě málo. O co jde? Nerozumím vám. To je zoufalý boj, tohle, co tady pan poslanec jak si předvádí. No je to trošku zoufalý boj, ale... Oni vás zavřou. Dobře, ale ještě než mě zavřou, tak si budeme povídat, ano? OK. Myslíte, že je svět opravdu takový, jaký je? Opravdu... No, leze to z vás jak z chlupatý deky. Chtěl jsem k tomu dojít. Asi jsem měl jít k tomu kratší cestou. Čemu věříte, pane Dostále, třeba vy? Já věřím ve vše, ale zároveň o všem pochybuju. Aha, a teď vám moc nerozumím. Když něčemu nerozumím, tak věřím. Tak já vám teda věřím. A ono je to úplně opačně. Tak já už nerozumím vůbec ničemu. Promiňte, nesmíte se. Vy jste přesně jak v tom aforismu J.R. Picka. Rozloupne se vejce, vyleze z něj kuře. Nic tam není. A řekne, takovej bordel jsem ještě neviděl. Ježišmarja. To byla zvláštní reakce tohleto, jak jste udělal teďkon. Toto je normální lidská reakce, protože se člověk nemá Pánové, bát vy mě vůbec říci. nemáte rádi. My vás máme strašně rádi, tak asi Usaďte se, pane Dostále, ať nám nevynesete spaní. já vůbec nestojím. Já vím, že sedíte, dobrý. Můj bože, neznamená to, že máte kříž na krku, že vy jste člověk mravní a morální. Děkuju. Rozumíte, to je, vy jste fanatik. Se úplně zbláznil, to je ostuda. Co si to vlastně dovolujete? Co o mně víte? Nic. No to je... Pane Dostále, už to bude dobré. Pan Grebeníček si připravil takovou básničku, tak pojďte. Bude to ta biofilní interpretace toho, co všichni asi znáte. Co jste vy, byli jsme i my. Co jsme my, budete i vy. Vy jste to sebral tohleto, to je dobré. No, už ani nevím, zmačkal jsem si televizi, možná ČT1, ČT2, nevím. Co nám k tomu řeknete, pane ministře? Nic.